to dá? Ne, má to nějaký systém. Takže... Ona tam Pix Farm je... Já jsem ji někde viděla, Pix Farm. To bude... Pane nahoře, auto je nějaký číslo vždycky. Ty vole, to si děláš prdel, Davide, to bude strašně zdlouhavý. Ale u Pix Farm, jo tady, 789134, 789134. 1934, 1934. Nebo 9134. 9134, tady. A teď to musím strhnout. Mikey! To je hezký. Sweet Dreams Stables. Sweet Dreams Stables. Kdo chcete, taky pojďte hledat. To se vám zapojí všichni. Sweet Dream Tables. Tady! 5469. Tady, tady. No tak to otevři, vlastně to, tak prokote. Dobré. No tady jde otevřít. To je strašně napínavý, Káťo, hodem. Hrábě v bavě. Dobré! Hrábě v bavě. Hrábě v bavě. Dobré. Hrábě v bavě. To je jako. Hrábě předlož kartu a použij heslo 100. Všechny přítomné slepičky rád se přestanou pokat. Po každé použití přeškrtní čísnici křížovkou formou. To je dobrý, ne? To je dobrý. A už teďka poukázat. A znamená, že to je pro mě tyto, jo? Tak další. Poukaz otevřených dveří. Náhod je prostý. Kdykoliv budeš mít pocit, že se cítíš osamělá, zvedni telefon a žád drát. Vím s kterým česko-kanadským kámošům, kterých máš dveře otevřené. Je důležité upozornění. Bez předložení tohoto průkazu musí majitel zaplatit dán lahev vína. To je dobrý. Jo, já mám tady činku. A okej. Okay. Takže když nevíte, co by, zajděte do posilovny. Kde nás najdete? 260 Queen's Quay, 4. patro Toronto. 4. patro, máš jo. Vstupu, jo, nám máš vstupy. Ano, já tady mám vstupy. Vstupy. Okay. 1 kilo, 2 kilo, 3 kilo, 4 kilo, 5 kilo. No poukaz, prosím, pěkně. Yeah. Music Live. Poukaz pro vinovnici depozní hudby. Po předložení tohoto poukazu si majitel může dovolit pustit jakoukoliv pomalu píseň ze svého širokého repertoáru v libovolné hlasitosti a jakýkoliv čas. Návod je jednoduchý. Odříhnout. Odstříhnout. Ale můžeš si klidně odříhnout, pokud chceš. Odstříhnout. Ukázat a pustit. Dobře, děkuji, Ježíšku, to nejlepší dárek. Raz, dva, tři, čtyři, pět, jo, pětkrát můžu. Protože já mám čtyři. A znamená to pět písniček a nebo pětkrát třeba tři hodiny. Já mám takovýhle krásný telefon. Co tam asi bude? Je modrý jako tvůj iPhone. Ano. Neviděli jste někde můj telefon? Neuvěřitelné, ale toto slýchávám často. Použijte v případě ztráty mobilního telefonu. Co se poté stane? Vaše okolí vám musí pomoci s hledáním. Káťa, Vero, Dave, Markéta, Kubí. Paráda, paráda. Kolikrát můžete požádat o pomoc? 9krát. A proč? Tolik tlačítek má klávesnice. Proč má tolik tlačítek? To vážně netuším. Po každém použití přeškrtněte tlačítko after. Varování. Já znamená, že se obrátím, když vypadá před a po. Neskoušejte z tohoto telefonu volat. Hrozí, že se nikomu nedovoláte. Jo, já mám nejkrásnější obrázek. Tady. A mám stopku. To znamená, poukaz na společné selfie. Náhod použití. Vyndat z kabelky. Za druhý, předložit všem zúčastněním Káťa, Háňa, David, Marchet. Provést foto časově omezeno 20 sekund. Lístek. A poděkovat. Upozornění, po uplynutí třech měsíců je tento poukaz neplatný. Proč jsem to udělal? Máš tam něco? Jo, ještě tam je. V případě ztráty mám majitel Simonika. Ale je to krásný.
hlavně řekla, já jsem myslela jako, že no, moje taky... vlastní, že, jsem, že mám teď jo, moje vlastní lobno. Já tě tady opravdu lobno. Fakt od koně. A kde zase hnala? Já jsem jednou byla s těma pyromatní farmě a oni tam měli koně, tak jsem se ozajímala. Já jsem ozajímala. Je tam a měl to, hele, to byla nějaká sezóna, protože má takový hezký zelený hovno, tam jsou popadné travičky. A máš tam, počkej, jak tam na tom, extra smelling. Po jaký době? Po dvou letech budu v školu. Dobrý, jakože pozdě. Pozdě. Všechno pozdě. Hodně hodná. Koukej na ten balící papír. Nerozbaluj to. Nezávěď mi to. Nerozbaluj to, ten balící papír. Takže po první životě asi platí. A bacha na to, jak jste dostali. Bacha na ten papír. Ten se vám hodí do domácnosti. Teď můžeme malovat tečky. Právě, že můžete. A dostanete lístky. To zase já dostanu.